Máš to? Možná. Tak to vybalo. Jasně, vybalím to. Ty to schrábneš a já skončím v kufru. Trochu mi věř. Mám ti věřit, jo? Tak už to vybalo. A když ne? Prostřelím ti kolena pro začátek. Klídek. Pomalu. Už se to nese. Špatná kapsa. Někdo mě prostřelí kolena a mě sklouzne ten prst tady a... Bum? Velký bum. Tak co kdybys dal konečně tu bouchačku do hajzlu, když víme, že je ti na nic? Mě se vysrát. Co na něm je? Nevím, je zakódovaný. Ale vsadím si, že ta mašinka tady to přechroustá, pokud teda sedíme ve správném autě. Sedíme ve správném autě, ne? Zdravím vás ze záhroby. Vy tři se mezi sebou neznáte, ale všichni jste znali mě. Dokud jsem byl naživu, tak jste pro mě dělali a věděli jste, kolik mám prachu. Teď jsem mrtvej a je mi jasný, že vám ty prachy vrtají v hlavách. A hádejte co, můžou být vaše. Nebo jenom dvou z vás, nebo jednoho, nebo nikoho. Záleží jen na vaší chamtivosti. Osobně si myslím, že je jich pro tři lidi víc než dost, ale jak vás znám, budu tady s tímhle názorem jedinej. Možná, že si říkáte, jestli nám chtěl ty prachy dát, tak proč nám je prostě neodkázal? To proto, že jsem vám je nechtěl dát. Mně je kurva taky nikdo nedal. Musel jsem si je zasloužit, takže vy si je musíte taky zasloužit. Proto dal můj právník každému z vás jiný vodítko k pokladu a navzájem vás propojil. Jeden dostal adresu garáže, druhý klíče od auta a třetí disk s tímhle vzkazem. Tom dostal adresu garáží a číslo na Dave. Došel si na místo a našel tady tohle auto, do kterého ses ale nemohl dostat, protože to není obyčejný auto. A tak si nakonec zavolal Davea. Daveovi dal právník, klíče od auta a kontakt na Mikea. Když ti Tom zavolal, určitě si doufal, že ten třetí Mikeův dílek nebudeš potřebovat. Tom tě přived do garáží, otevřeli jste auto a převrátili ho celý na ruby, ale nic jste nenašli. A tak si nakonec musel přizvat Mikea, který vyfasoval disk s tímhle vzkazem. Zakódovaný, takže si ho nikde jinde nemohl poslechnout. Mike si teď určitě hraje na sebevražednýho atentátníka. Díky téhle fintě už vyklouzl ze spousty malérů. Ale podaří se ti odkráčet ve zdraví i dneska, Mikeu? Tom sice není zdaleka tak chytrý jako ty, ale pořád je dost chytrý na to, aby věděl, že ve dvou se to líp táhne. To je zase jeho finta. Vy mě bavíte. Hajzle. Jdi se vysrat. Tak se mi zdá, že by to chtělo trochu odlehčit atmosféru, hoši. Co byste řekli na trochu muziky, ha? To ta hudba, jasný. Jasný. Ty to kurva, hned dej do piče. Má pravdu, Tome. Starý chce, aby jsme se tady postřílili navzájem. Tak na co kurva čekáš? Na Ježíška! Tak co vy, poseroutky, žijete ještě někdo? Chcete ještě ty prachy? Dávám vám poslední šanci odejít. Co vy na to? Myslel jsem si to. Hurá do druhého kola.
Doporučuji zadržet dech, je to dost hnusný svinstvo. Pořád při vědomí, dobře. Kdo při něm chce zůstat dál, pro toho mám protijet. Kdo chce žít, líže stromeček. Tak jak vám chutnalo, hoši? Zařadíte si to do svého jídelníčku? Ne, hoši, kdepak, žádný jedovatý plyn. Ale dobrá zpráva je, že se dostáváme do finále. Baví se dobře, dětku, baví se kurva dobře, ty starý sráči! Čeká nás poslední a nejtěžší zkouška. Teď se totiž konečně dozvíte, kde jsou prachy. Ale uznejte, že s tím stromečkem to byl dobrý fór. Skoro tak dobrý, jako ta Majkova bomba. Všichni jste pro mě dělali každý něco trochu jiného, ale všichni víte, v jakým jsem měl biznisu. A za celou tu dobu jsem nepoznal chlápka, co by dělal s bombama a neměl od nich něco utrženého. Ale Mike si s tou svojí příruční bombičkou hraje už celý roky. A přitom mu nechybí ani chlup na prdeli. Mikeova bomba je falešná. Jak ti vyšla tvoje finta, Dave? Určitě vyšla jako vždycky. Dave, který pokaždý vystrčí dopředu místo sebe někoho jinýho. Dave, který každýho přechytračí. Dave, který vždycky přežije. Prachy jsou v autě, na dosah ruky. Sami jste je sem přinesli. Stačí si sáhnout do kapes pro peněženky. Mí prachy. Prachy, který jste mi celý ty roky všemožně vytahovali z kapes a mysleli si, že o tom nevím. Teď už je vám doufám jasný, že mě nikdo nepřesere. I jako mrtvej jsem furt chytřejší, než vy všichni zlodějský sráči dohromady. Jestli jsi ty ukradený prachy šetřil na důchod, Dave, mám pro tebe blbou zprávu. Žádnej důchod nebude. Jo, Majkova bomba byla falešná, dokud jsem mu ji tajně nevyměnil za skutečnou. Aktivuje se akustickým signálem. 3, 2, 1. S Bohem, Dave. Ti se vysrat. Jak ti vyšla tvoje finta, Dave? Dave, který každýho přechytračí. Dave, který vždycky přežije. Až do dneška, ty sráči! Co ty na to, starouši? Blbec Tom přechcel tvýho geniálního hocha. Blbec Tom dneska přechcel všechny! Ty zmrde. Ty jsi o tom celou dobu věděl.